Takže nahráváme, takže čau lidi, já vás tady vítám tady po menší době u mého dalšího videa, to jsem asi já, opět Forest, však už mě znáte, dejte mi odběr, dejte mi like, dejte mi nějaký hezký komentář a dneska se podíváme na jednu hru, kterou jsem našel a kámo, hrozně se kámo, ale skoro brutálně se kámo podobá tý originální hře, jo, to mám na mysli, když tak, mám na mysli Age of History 2, ok? Neboli Age of Civilization 2, ok? Takže tak. Takže to je takový mod, jakoby, nebo jak to říct? No, to je vlastně takový mod, kde máš hodně provincií. Počkejte, někdo na mě ťuká. Počkejte. OK, dobrý, jsem zpět. Takže ještě jednu, abych to teda shrnul. Našel jsem hru, je to takový mod a je to napodobení na tý originální hře Age of History 2, OK? Takže jdeme se spolu na to podívat. Takže dáme si hry. Jo, a by the way, pardon. Máme tady, mohli jste si všimnout, že to je v češtině, ano. Tady, když se dáte jazyk, tak tady máte fůru jazyku, ale fůru, OK? Máte tu němčinu, brčtinu, jo. Ruštinu, brazilštinu a tak dále. Rumunština tady je, ukrajinština, jo, prostě. Máte tady toho plno. Srbštinu, jo, a máte tu i češtinu. Třeba pro Slováky tady bude i slovenština, ale to nevím, co tady úplně je. Ne, tak to není. Bohužel Slováci mají smůlu. Slovenština tam není pro Slováky, ale to nevadí. Ale ono to je jedno, ono ta slovenština a čeština se celkem podobají. No ale když dneska už je to takový na hraně, takový nevím. Já si ještě tady to trochu slumím, protože je to řve. A já se bojím, že bych tam pak nebyl slyšet v tomhle videu. Takže dáme si audio. Nechám to takhle. Počkej. OK, takže. Doufám, že mi teda slyšíte dobře. Trochu jsem to musel slomit, protože kámo, já se bojím, protože já jsem si všiml, že ve většině kámo. Ach jo. Omlouvám se za mluvení, OK, ale necháme to být, OK? Takže, co jsem to chtěl říct? Jo, všiml jsem si, že ve většině videí jsem tam nebyl moc slyšet. Nebyl tam slyšet můj hlas, jenom pouze zvuk ze hry. Takže doufám, že tady to bude v pohodě. Takže ten zvuk jsem slumil, ale jdeme na to. Takže dáme si hry. Dáme si novou hru. A tady si můžete všimnout, že tady je hodně moc provincií, jenom Brazílie má skoro 500 kámo provincií, 500 kámo, to je úplně hej, kámo to ti úplně vypadnou oči normálně z toho. Ještě něco, pokud na tomto videu budou 3 nebo 4 lajky, 4 lajky, pokud budou na tomto videu, tak v příštím videu vám hodím odkaz na tuto hru, abyste si ji mohli stáhnout. Nebo dáme 3 lajky? Jo, hele, lidi, necháme 3 lajky, takže dejte na toto video 3 lajky. A v příštím videu vám hodím odkaz na tuto hru, link, abyste si ji mohli stáhnout, jo, takže tak. Takže, co jsem to chtěl? Jo, chtěl jsem vám ukázat teda ty mapy, ty scénáře. Dneska hrát asi nebudeme, jenom to otestujeme. Každopádně já tohleto jsem zapl, teďka jsem to zapl podruhý, OK?
Když jsem to zapl poprvé, kámo, tak já jsem byl úplně, oh, kámo, tolik provincií, to si bude dobře hrát, úplně, kámo, jsem byl úplně mimo. Ale teďka, tady ještě jedna velká novinka a já to hnedka ukážu. Vlády. Jo, je tu plno vlád, ale je tu úplně plno vlád, kámo, je jich tam, jak to říct normálně. To asi normálně říct nejde, že jo? No tak to je jedno. Je tam těch vlád jak nasráno, kámo, úplně jak nasráno. Tohle je civilizace z roku 1910. Dáme si tu nejnovější, takže je rok 2022. Dělej, načti se. Dobrý. Omlouvám se za moje lagy. Ta hra se mi trochu seká, protože ani se jako nemůžete divit, protože ta hra má 12,5 tisíc provincií, jo, takže jako to není úplně nejmín, hele, to není úplně nejmín, takže tak. Takže tady třeba máme Rumunsko, ti mají sociální demokracii, vládu teda, mají tu nějaký, pak tu mají populaci a tady mají nějaký menšiny, takže třeba Ukrajina, Srbsko, Maďaři třeba, Moldavsko, Bulhaři a tak dále. Pak tu je Sedmihradsko. Jo, to znám, to bylo, myslím, že to existovalo, myslím, že v roku 1450. Nějak tak, teď si nejsem úplně jistý. Říkám to pouze jenom odhadem. A ještě vám chci říct, že tady ten Krym tu nebyl, ok? Tady ten Krym tu nebyl. Tady to území jakoby patří Rusku, ale já jsem prostě zvyklý, že tady je prostě Krym, že je prostě jakoby samostatný stát, takže jsem si to sem dal, takže to je jediný, co jsem sem přidal, ale jinak to je úplně původně od toho pána, co to tvořil, takže jinak jsem to s tím nic nedělal, jenom pouze jsem sem přidal ten Krym, ne Klim, Krym, no Krym, Republika Krym, takže to jsem sem přidal, já nevím proč, ale je to takový lepší. Jo, takže tak. Máte tu Doněckou oblast, máte tu Luhanskou oblast, neboli Luhanská lidová republika. Máte tu všechny prezidenty, nebo prezidentky. Tady je Vladimír Putin, tady je Volodymyr Zelenský, pak tady je Igor Dodon. Ale je to trochu starší, protože tady, dneska, tam už není tento prezident, ale už je tam nějaká prezidentka. Já se podívám, jaká tam je prezidentka, ale ono to je trochu starší, tento scénář. Já se podívám, jo, hele, prezidentka je tam Katalin Nováková. Jo, ta je tam teďka nová, protože v Maďarsku byly volby. Byly volby v květnu 2022, tam byly volby na novýho prezidenta, neboli prezidentku. A vyhrál to právě ta Natalin, takže to je trochu starší, ale to vůbec nás nemusí trápit, ok? Tenhle ten je, myslím, že dnes, tady ten, však kolik mu je, tak 70, ne? Pak, tady ten, ne, tady ten, Slovensko, tak tady je taky nejprezident, protože dneska tam je Čaputová, která už bude končit, jo, která příští rok končí, jo, ano. Která příští rok končí a pak třeba i Česká republika, tam ještě vládne Miloš Zeman, protože, jak jsem říkal, je to starší scénář, takže toto je trochu jinačí, ale dneska tady vládne, to asi každý ví, vládne tu Petr Pavel, což zcela upřímně, za mě si teda myslím, nechci tady jako do něčeho jako to, ale nemyslím si, že to je úplně jako, že nejlepší prezident, ale nebudu se úplně do té politiky úplně jako angažovat, jo, protože nechci mít jakoby problémy, jo, takže, ale to je jedno. Dělejte, jako bych nic neřekl. Tady je Olaf Scholz, to je kancléř, takže ten je dodnes, ale není to prezident, je to pouze jenom kancléř, prezident je tam úplně nějaký jiný, já teďka nevím, jak se jmenuje. Tady je Duda, ano, ten je dodnes. Lukašenko,
jsou taky nějaký prezidenti. Ale to zase neznám, jestli jako jsou dodnes nebo ne, jo, to prostě se nedívám jako na každý stát a dívám se, jestli ten prezident tam, jaký tam je prezident, jo, to se moc jako nedělám, ale to je jedno. Jo, takže tak, tady je Macron, ale co jsem chtěl ukázat je, jo, Lucembursko má dokonce 5 provincií, kámo. A jen se podívejte, jak ty prince jsou malý, kámo, to je úplně prťavý, hej. Úplně prťavý, hej, kámo, to nechápeš. Ale bacha, tohleto není nejmenší provincie, jo, jsou tu daleko menší. Pak tady jsou takový ty miniaturní provincie, takže Lichtenštejnsko, tady je pak San Marino, tady. Tady je San Marino, tady je Vatikán. A to je spíš městský stát. Ne monarchie, ale dobrý. Toto je pořád Monako, tady je Andorra. Tady pak je Londýn, neboli Velká Británie, neboli Spojené království. Ono se tomu hodně, hodně říká, jo. Ono to má jakoby, jak to říct. No, to je jedno, prostě je to Velká Británie, jo, neboli Spojené království, jo, ono to má víc názvů, jo, ale to je jedno. Tady je ostrov Man, který je vazal Londýna, jo, ne, počkej, Británie, nebo Londýna, to je jedno vlastně, to je skoro to samý, akorát, že to je město prostě, no. Tady je Irland, to je Irsko. Takže tak. Tady pak je Island, tady pak je Farské ostrovy. A to je vazal Dánska, jo. Tady pak je Grónsko, to už znáte. A ještě něco. Je tu další dobrá věc. No, nevím, jestli to je úplně dobrá věc, ale přidali jsem Antarktidu, kámo. Antarktidu jsem přidali. A máte ji tady úplně dole, když jako takhle pojedete. Tak tady máte Antarktidu, kámo, reálně Antarktidu, kámo. Takže tady máte taky nějaký státy. Jo, ale úplně nevím, kdo by tam chtěl jakože bojovat. Teda, no, bojovat, ale jakoby i hrát třeba za tu civilizaci, protože já reálně tyhle ty civilizace vůbec neznám, kámo. Například antarktický slunní systém. Jo, vůbec to neznám, kámo, takže jako. Takže jako většinu z těch států jsem slyšel úplně poprvé v mém životě. Většinu států, které jakoby tady jsou, takže tak. Tady pak je Austrálie. Ale abych to furt neodaloval, chtěl jsem vám ukázat, jo. Teď se mi to trochu laguje. Už to sám, ježiš, to se laguje, počkej. Já to na chvilku musím nechat bejt. Oj, to se laguje celkem, do prdele. No to je jedno, chtěl jsem ukázat ty vlády, takže dáme si Česko, jo až něco, tady agresivitu si můžete dát až na tisícovku, anebo si ji můžete snížit až na nulu, jo, to samý rychlost hry, taky litr, anebo nula, teda ne nula, 10. 10%, jo, už se mi to nelaguje. Což jsem velice rád. Takže dáme si. Hele, já nevím proč, ale já jsem prostě zvyklý mít jakože pomalejší režim. To znamená, že v té původní hře můžeš mít režim jenom minimálně 50%. Tady můžeš mít 10%. A když si dáš 10%, tak když si dáš jakoby další kolo, tak to půjde jakoby po jedním dnu. OK? Takže tak, takže jdeme to odzkoušet. Já jsem agresivitu. Jo, a když dáte úplně tu nej, když dáte agresivitu na nulu, tak ty státy nebudou vůbec jakoby spolu bojovat. Jenom pouze, když mu dáte jakoby obchod. Hele, já vám to ještě ukážu, lidi, jo? Já vám to ještě ukážu. Ale já si dám agresivitu na třeba na 13%. No, 13% dáme agresivitu.
Fakt je obtížnost, ale to je prakticky to samý. Legendární až po začátečníka. Já si nechám tu normální si nechám. Této je to samý. Tady asi už není úplně nic, co k tomu říct. Hele, dáme si, jo, Česku máme. A dáme hrát. Tak. To se nám to krásně ukáže. Tak. Jo, a máme tu ještě víc obyvatelstva. To znamená, že... Jo, až něco. Máme tu NATO. To je Severoatlantická aliance NATO. Jo. Řídí to Amerika, Kanada, Británie, Francie, Německo a tak dále. Jo, teď jsem se to trochu odpálil. Takže máme tu Česko. Tady si můžete dát hodně, kámo. Tady můžete třeba sformovat NATO, nebo sformovat Československo, nebo třeba Svatá říše římská a tak dále. Ty jsou pak vazalové, ale to už tam, to je i v tom, to je i v té původní verzi, teda v původní hře, ale já vám chci ukázat vlády. Kámo, těch vlád tady je kámo extrémně hodně, hodně. Takže já to ukážu, takže dáme si změnit typ vlády a čumte na to lidi, čumte na to. Demokracie, republika, parlamentní republika, liberalismus, kámo, je tady toho plno. Pak tu jsou třeba i komunisti, socialismus, pak to je nějaká strana, kterou jsem slyšel poprvé, nějaký syndikalismus, kámo, já vůbec nevím, co to je. Když jsem to poprvé zapnul, to bylo včera, kámo, tak jsem si úplně říkal, hej, kámo, tu snad bude za chvilku i ten kanibalismus, ale samozřejmě to tady být nemůže, jo, to není žádná vláda, to je prostě kanibalismus, to jsou prostě jakoby kanibalové, kteří zabíjeli lidi, jo, ale to je jedno. A třeba taková Palestina má dokonce salafismus, kámo, to vůbec nevím, co to je, kámo, ale vůbec to nevím. Ani, kámo, nevím, co to je konzervatismus, kámo, já to vůbec nevím, kámo, to slyším, toto všechno slyším poprvé, ok? Tady je pak nějaká autokracie, to taky nevím, co je. Hele, víc jak polovinu těch vlád vůbec nevím. Nebo spíš víc jak tři čtvrtě vlád nevím, ok? Protože co to jako je? Technokracie. Nebo třeba ultranacionální socialismus. Kámo, to vůbec nevím, co je. Pak to je národní socialismus a tady má hákový kříž. Tak to budou asi nějaký nacisti. Ne, počkej, tady jsou nacisti. Pak to je třeba fašismus, pak to je nějaký falkismus, kámo, já vůbec nevím, co to je. Pak to je nějaký otcovský autokrat, to taky vůbec nevím, co to je, nebo pak to je nějaký despotismus, to taky nevím, co je. Jo, je tady toho plno, co já vůbec nevím. Nebo třeba sionismus, teokracie, primitismus, to taky nevím. Jako hordu to vím, neutralita, to je třeba Švýcarsko, je jakoby neutrální. Pak je taky, no, neutrální, ale je vlastně neutrální, třeba takový Rakousko je taky neutrální, nebo Irsko je neutrální, nebo je třeba i neutrální, ne, počkej, oni už nejsou neutrální, Finsko a Švédsko byly neutrální země, ale už nejsou, Finsko je v NATO, a já se podívám, jestli to je i tady vidět, jo, ano, vidět to tu není, protože to je, už to říkám asi po desátý, tohle je starší scénář, takže Finsko ještě v té době na to nebylo, ok? Takže to je rok 2022, takže to je ještě před válkou, to ještě nebyla válka ani v Izraeli, ani na Ukrajině. Na Ukrajině se začala válka o měsíc a půl později, nebo o měsíc, počkej, o měsíc a 3 týdny později začala tam válka 24. února 2022,
Takže to je ještě čas, to ještě je před náma měsíc a pár týdnů. Jo, takže tak. Tady pak je Podněstří, ale jakoby v realitě, neboli ve skutečnosti, to Podněstří ještě jakoby takhle. Podněstří existuje, ale je jakoby, jak to říct, je součástí Moldavska, OK? Krym, to už jsem říkal, to je součástí Ruska, jakoby. Kdyby někdo říkal, že to je součástí Ukrajiny, tak to není pravda. Krym patří Rusku. Teda dříve patřil Ukrajině, ale teďka patří Rusku. A teďka nově patří Rusku i tady to území. Tady ty 3, 4, 5. Možná i tato provincie. Tady ty dvě ještě provincie a tady ty provincie patří Rusku. A toto je taky pod Ruskem. Toto je tady ty státy, tady ty dva státy jakoby existují, jakoby něco mezi tím, OK? Existují i neexistují, jo? Prostě něco mezi tím, ale když se jako podíváš jako na mapy, já se teďka podívám na mapy, ale oni možná existují, co? Ne, lidi. Tak prej, já se dívám na ty Google mapy a tady prej ty dva státy neexistují. Takže tak, ale tady prostě existují, tady ty dva mini státy. Takže tak, já se podívám, jak dlouho natáčím. 22 minut, kámo, ty píčo. 22 minut, hej. Kámo, to já kdybych kámo natáčel teprve 10 minut. Jo, až je co, je tu takovej úplně miniaturní státeček, stát, který je založen českým politikem, a to je Liberland. OK, a nedělám si prdel, ten stát fakt existuje. Je prezident Vít Jedlička. Myslím, že mu není ještě ani 40, jak jsem se na to díval před půl rokem. Ten stát existuje asi necelých 5 nebo 6 let, OK? Asi od roku 2016 existuje tento stát. Když tak, pokud by vás zajímalo víc a těch informací o tom státu malým, tak si to můžete vyhledat. Stačí, když do vyhledávače na Google napíšete Liberland a ono už vám to napíše, kdo tomu velí, jakoby prezident, kdy to vzniklo a další blbosti. Takže tak, tady je pak Kosovo, Černá Hora, ty v NATO taky nejsou, nebo jsou v NATO? Jo, Černá Hora je v NATO, ale Kosovo v NATO není. Jo, Kosovo není. Ani Bosna, ani Srbsko. Srbsko ani na to myslím, že nebude, protože Srbsko to na to docela dost kritizuje. Jsem se díval, na internetu jsem brouzdal. Takže, ale prej se chtěl přidat do NATO Bosna a Kosovo, prej jsem jakoby slyšel a viděl na internetu, takže to ještě uvidíme v budoucnosti, ale jakoby v této době, v roku 22, ještě v NATO nejsou. Dneska je rok 2023, dneska je listopad. No, dneska je listopad a pořád v NATO nejsou, takže tak. Takže. Ty pak jsou takovýhle malý státy. Guernsey a Jersey. Tady pak úplně dole je Gibraltar. A tady pak ještě nějaký stát. Nějaká Ceuta. Ale to patří pod Španělsko, si myslím. Jo, počkej, ale tady má být správně Španělsko, si myslím. Tady. A tady taky myslím, že má být Španělsko. Hele, já si nejsem jako jistý, jo, ale má takový pocit, že asi jo, hele. Jo, tady se pak válčí, tady jsou pak rebelové. Tady jsou pak nějaký státy, tady v Africe se válčí. Třeba Etiopie? Ne, ta neválčí. Myslím, že. A tady pak jsou nějaký povstalci. Jo, hele, prostě zkrátka. Tato mapa je hodně, hodně moc dopodrobná, jo, takže. Takže tak, hele. Tady pak je Taliban, to je.
Ono před nedávnou dobou tam byla válka v Afghánistánu a ty Afghánistány jakoby vyhnali a teďka tam je Islámský Emirát a řídí ho Taliban, to je vůdce těch jakoby teroristů, dalo by se to tak říct. Takže tak. Tady pak je liberalismus, tady pak je Nepal, jo, to už prostě znáte. Tady pak jsou nějaký menší republiky, ale té fázi nás úplně asi moc zajímat nemusí. Tady pak je Korea, Jižní Korea, Japonsko. Japonsko má taky hodně provincií lidi, jo. Čum dá to? Hodně provincií má, hele. Jo, má i provincie takovýhle úplně pí malý. Takže tak. Který nemají sotva ani 50 tisíc obyvatel. Jo, tak mají 82 tisíc obyvatel. Tento ostrov, kámo. Ty vole, to je dost, jako. No tak ono se jako není úplně čemu divit. Tak. Co bych vám ještě k tomu řekl? Jo, tady pak ještě Hamas, to jsem zapomněl dodat. Tady je Hamas, tady je Palestina, ale to znáte. Hamas ten patří jakoby pod Palestinu, to jsou vlastně takoby povstalci ne, to jsou prostě jakoby teroristi, kteří vyhlásili válku Izraelu, protože se dostali přes černý trh, přes Ukrajinu, se tam dostali nějak, se dostali prostě do Hamasu, se dostali zbraně, munice a tak dále. A když pak měli dostatek, tak pak zautočili na ten Izrael, takže tak. A to se taky prý řeší, jak se tam dostala ta munice. Jo, ale říká se, že by se dostala přes černý trh, ta munice, že by putovala přes Ukrajinu, pak by údajně přes Sýrii měla putovat, pak přes Jordánsko, Palestinu, a pak nějak se to měli poslat, prej. Já nevím, jak to úplně je, ale nějak prostě takhle jsem jako nějak slyšel, jo, takže. Takže tak, ale zcela můj názor, jakoby ty dva státy, jakoby spíš jsem pro, aby byly jakože pod Izraelem, jo, ty dva státy, protože jsou chudí a jako teda hlavně ten Hamas, jo, ten jako by mohl být jako pod tím Izraelem, ale teďka tam je válka. A ten Hamas dostává jako těžkou bídu, tečka, takže tak. Pak třeba i tu Rusko taky. Má velký územní zisky, takže vlastně kdyby teďka ukončilo válku, tak vlastně bude mít tady to územíčko bude mít krásný. A jakoby, kdo by to nechtěl, jo, takže jako. Jo, nemám nic proti Ukrajině, ale kdyby prostě teďka skončila válka, tak prostě vyhrálo Rusko, jo? Rusko, protože jako má územní zisky a ta ekonomika té Ukrajiny je totálně zdevastovaná, jo, takže jako. Ale stejně ta Ukrajina jako nemá šanci prostě. Navíc teďka, jak tam posílá Západ tu munici, ty zbraně, tanky, Leopardy tam posílal. Já nevím, stíhačky, F-35 se tam taky objevily, jo, plno blbostí tam posílá. A stejně, ono to prostě nepomáhá, jo, protože kdyby to pomáhalo, tak už ta Ukrajina má své území zpátky, jo, to prostě nepomáhá, já nevím, proč tam furt posílají. Nevím, proč tam furt posílají, ale to je jedno, jo, nechá se to celkem už bejt, necháme to bejt. A tady pak je Åland, to už znáte, to je vazal Finska. Jo. To je vazal Finska, tady pak je Rusko, Mongolsko a tak dále. Takže já si myslím, že na úvod této hry, no spíš tohohle modu, budeme to spíš říkat mod, si myslím, tak už by to asi stačilo. Jo, a ještě třeba tato Česká republika má provincií skoro 50. Takže jako, je to good celkem, je to dobrý.
Takže v příštím videu, pokud tady bude velká podpora, pokud budou aspoň teda ty 3 lajky, tak příštím videu dám link, neboli odkaz do popisu videa. U příštího videa teda dám link, odkaz teda na to video. Teda, hovno, na jaký video. Ten odkaz na tu hru, abyste si ji mohli stáhnout. A pokud byste jakoby nevěděli, jak si tu hru stáhnout, tak mě napište. A pokud vás bude víc, co nevědí, jak tu hru stáhnout, tak já udělám tutoriál, jak si tu hru stáhnout. A to je teda vše. Děkuji moc, že jste se dodívali až sem. Děkuji za lajky, děkuji za vaši podporu. A mějte se krásně. Přeju pěkný večer. Večerní čtvrtek. Máme skoro 7 hodin, takže já se budu dát večeři. Takže mějte se krásně, užívejte, zítra už je pátek a já se na vás budu těšit v příštím videu. Tak, na viděnou.